Jak objednat podložku Hugolík? Nejprve zvolte způsob objednávky. Vybrat můžete mezi jednoduchou objednávkou s naší pomocí, kompletní objednávkou nebo objednávkou telefonicky nebo přes WhatsApp. V případě jednoduché objednávky s naší pomocí stačí zadat jen základní údaje o podložce a preferovaný způsob a čas kontaktování. Co nejdříve se vám ozveme a objednávku uděláme společně. V případě kompletní objednávky si můžete všechny prvky podložky nakonfigurovat přesně tak, jak chcete. Po zvolení druhu a velikosti se vám zobrazí objednávkový formulář, na jeho začátku si můžete zobrazit náhled podložky, na kterém je vidět rozmístění jednotlivých prvků. U každého domečku můžete zvolit jeho vzhled a vybrat fotografie, které se u něj budou zobrazovat. Fotografie vybírejte pokud možno kvalitní, s detailem obličeje focený ideálně zepředu. Do požadavků na vzhled můžete uvádět například barvu fasády, střechy nebo číslo popisné. Volitelně můžete zadat vzhled dalších prvků podložky, jako například nápisy na hřišti, školce a jiných budovách. A nakonec se zbývá zadat fakturační, případně dodací údaje. Před samotným odeslaním objednávky máte možnost si vše pečlivě zkontrolovat. Po obdržení objednávky všechny údaje pečlivě zkontrolujeme a zašleme vám vypracovaný náhled podložky ke schválení. Poté, co náhled společně doladíme a vy ho schválíte, zašleme vám informace k platbě. A jakmile obdržíme platbu, začneme s výrobou vaší podložky. Jakmile bude podložka hotová, pečlivě ji zabalíme a odešleme na vaši adresu. Podložky Hugolík objednávajte na www.hugolík.cz.